Sitte keiner. Ich bin damals so drin. Komm, schaut mir mal. Pojď bokem. Das ist hey, Enrich. Dobrý, jde se tam chtěl první otázku. To je jedno. Ten tenor, potřebuji ty jména nějak. Já mám ty jména, jestli chcete. Je, ale i tak. Vidíš to? Já něco slyším na výstřelici, mám návaze. Z té 10-11, z té odpoledne chcete teda, jo? Ty vozidla, které se tam pohybovaly, nebo ty dva spíš. Poslouchej mě, Henry, halo. Vydržte. To vysílačce, Henry. Mluví na nějakého Henryho, ten tam celý.